Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Normane. Ahoj Alexi. Ještě by mě zajímalo, jestli můžu někde najít nějaké návody, případně nějakou inspiraci. Ano, máme vlastní webové stránky. Ukážu, máme classvr.cz a co by tebe nejvíc mohlo zajímat, tak je databáze zdrojů, okay, kde mám stručně sepsané nějaké inspirace a návody. Výborně. Je možné kromě těchto stránek si třeba zajistit i nějaké školení pro školu? Ano, je to možné. Nabízíme dvě školení. Jedno 4-hodinové nebo 8-hodinové. Super. A to jsou prezenční? Je to prezenční formou, případně i online formou. Ideální stav. Děkujeme. Taky díky.